program Dáme v ruce za to vádí Arma Top Gear 2022. Dnes uvidíte naše nové studio, Pushmaster a testování MI26. Dobrý den, tak vás uzdravíme u dnešního videa. Já jsem Hersi Lord. Já jsem a oba dva vás vítáme u první epizody Arma Top Gearu. To je taková menší série, co mě napadla kdysi dávno, už asi v roce 2019-2020. A tak jsme se tady se Zerixem rozhodli to spolu vytvořit. Máme tady stažený balíček kolem skoro 200 modů a rádi bychom vám ukázali úplný novinky, co jsou teďka na Arma komunitě. Takže užijte si dnešní produkci. Tak jo, jsme tady a prvním modem, co si dneska ukážem, jsou tady ty Bushmastery. Což je australský mod od australské skupiny, co hraje jenom čistě za australskou armádu a mají tady ty krásný transportéry. Jenom ten mod je novej, takže je zabugovaný, co jsme zjistili už jaksi včera. Ano. Včera jsme zkoušeli tyto vozidla a nešli zničit. Až po nějaké 50. ráně se rozbily. Jo. Vozidlo rozbilo. To je tak jediný problém. Proto ty auta jsou dělaný na roleplay, víte? Jakože, aby prostě ta posádka ji nezabili kulomety. Takže v podstatě má to odolnost super těžkých tanků. Takže já si sednu do tady toho prostředního, na který koukám. A ty si sedni tamhle ke kanonům a zkus nejdřív kulomet. A potom zkus kanon, jo? Haló, slyšel jsi mě? Ano. Můžeš začít se s testem. Já jsem v tomhle tam. Dobře. Dobře, hodil jsi mě do bezvědomí na chvilku. Ale už nestřílej. Kolik jsi střílel tak ráno? Haló? Má to zastavník na 100%. Tak jo. Musíš držet tu vysílačku, což jsi říkal? Že ten zásobník 100 nábojů, že střelil 100 nábojů do toho auta. Celý plný zásobník, OK. Ano. Tak já opravím a teďka vem ten railgun. Dobře. A v tom radši stát sedět nebudu. Zastav palbu. Zastav palbu! Ole! Chudák auto. Stojí vedle mě. Tak se podívám, jak je na to. Samozřejmě, že mu nic není. Jen má píchlý kola. OK. Ten railgun je docela silný. Zkus raketomet, já ti tady dám. OK. Dám ti tady statický raketomet, takže jako můžeš do toho pálit. OK. Počkej, nejde vidět. Nastavíme ho prosím tě víc jako bedo. Jako... On je otočnej. Takhle. Já radši odstoupím. Nice.
Já hodím takhle, ať máte pravější frame, tak. Munice jsem vystřílel. Auto pořád ještě žije. OK. Nic mu neudělal. Tak zkusíme tím pádem něco silnějšího. Takže auto položíme tam dozadu. Tentokrát si to vemu na starost já, jo? OK. Radši doporučuji, aby se odstoupil, jo? OK. OK, to je trošku OK. Námořní 120 mm kanon. Vedle. Máte artilerie. Nerad bych trefil ten plot, to by nás možná zabilo. Dobrá, to se nestalo. To mě to do bezvědomí. to se nestalo. A byl to přímý zásah do auta. Tak jo lidi, bohužel tady jsem musel odpustit naše natáčení, protože mu dneska dropuje hrozně internet. Takže si ukážeme, co tady ta kráska s ním můžete dělat. Takže dáme vehicle appearance. Bohužel kamufláž je tady zatím, jako jsou jako pěhy, jenom dekorační, že můžete si dát. Jinakže loga, nebo můžete si dát značky, vidíte tady vzadu se mění čísla, vpředu se mění britská vlajka, že je hmatný, že je světla. Ale co je hezký tady, tak jsou v komponentech, tak můžete jakoby kompletně to auto dát holý, takhle, udělám prostě holý, takhle, tak a je úplně holý. A teďka naopak ho zase krásně oblíknem. Co mi na tom modelu strašně líbí, to, že můžete se to takhle krásně customizovat. Máte tady na vepředu rušičky, potom tam máte krásně ty šnorchly. To jsem mimochodem zkoušel, že si to umím plavat. Ale co jsem chtěl ukázat, než jsem byl vyrušen, je to, že můžete v tom hře používat Ace. Na tomto vzadle právě jsme si vyndali kolo. Takže já ho podendám, potom ho znovu nandám, potom najdem benzínku, ukážem si, že tohle auto se dá tankovat. Tam jsem použil kolo, tam zůstane. Tak, opravím kolo, 10 sekund. Jinak pokud by vás napadaly nějaké mody, tak můžete samozřejmě napsat do komentáře, ale o tom bude i taková menší anketa. Potom samozřejmě chci udělat na výsledku tabuly, kde budou ukázány ty nejzajímavější mody, co se nám líbily. Nějak, omlouvám se za tu dohodnost, prostě jsem to musel zmužit. Je tady strašně objektů. Tak, já ji takhle dám. Takhle, aspoň si smíš takhle a vypětrau, tak. No je to arma prostě, ta nikdy nebude optimalizovaná. Dobrá, takže. Jak hodnotím Bushmastera? Hodnotím ho krásnými 9,5 z 10. Protože to auto je fakt super. Těch půl bodů zdávám z toho, že je prostě nesmrtelný. To je těch půl bodů, co dávám do prdele. Přímě, protože mi to taky štve. Tady není, je tady benzín, ale se k ní potkneme. Tak, benzínka tady je. Takhle náramně dojedem, tak. A teďka si zjistíme, jestli se auto dá tankovat. Takže. Dojdete se k benzínice, dáte interaction, přitom držím mezi Windows a dám Take Fuel on Nozzle. To jsem si ho mám zahodil, to jsem nechtěl. Och, jsem si zašpinil své krásné mokasíny. Jo, funguje to. Fueling started, fueling complete, jop. Takže tady toho krasavce můžete dokonce i tankovat. Takže jo. Tohle byl Bushmaster, my se s ním loučíme, samozřejmě v našem balíčku zůstane dále, já ho hrozně rád používám. Tak jo, přejdeme na další. Tak, a jak jste mohli vidět už v intru našeho Tomb Raideru, další stroj, na který se podíváme, je vrtulník. A je to největší vrtulník na světě, Mi-26
halo, jak jsem mu taky říkal. Takže bohužel jsem musel přijít do singleplayeru, tak si tady otesujem tenhle krásný vrtulník M26 Halo. Mám to přetočené, nemluvím k tomu přímo napřímo, takže tento vrtulník byl vytvořen v roce 1982 sovětskou armádou. Je dělaný na transport pěchoty a vozidel, či zásob, do vzdálenosti až 500 km s úžasnou nosností 48 tun. Cena jednotlivého stroje v reálném světě je 18 milionů dolarů za jeden stroj. A je to největší a nejvyšší sériově vyrobený vrtulník na světě. Vrtulníky Mi-28, taktéž Mi-26 pomáhaly během zachraňování Černobylu. Dva vrtulníky Mi-26 v roce 1986 během jaderné havárie v Černobylu shodily za 3 hodiny 150 tun písku do rozšaveného reaktoru. Používají Bělorusko, Indie, Indonésie, Kazachstán, Laos, Mexiko, Peru, Rusko, Ukrajina, Indie, Severní Korea, Venezuela a Řecko. Je to obrovský vrtulník, vejde se teda do něj až 100 mužů. Teďka se bavíme o hlavně army. Vejde se do něj 100 členů posádky a bohužel nejde customizovat. Takže tento vrtulník hodnotím 8,5 body z 10. Tak, a já se s váma loučím, bohužel bez Rixe. Tohle je jenom jeho ajíčko, co tady zůstalo. A děkujeme, že jste sledovali první epizodu Armad of Gearu. Doufám, že se vám tahle série bude líbit, že ji budete podporovat, komentovat, lajkovat, sdílet, odebírat náš kanál. A hlavně v komentářové sekci můžete, pokud máte rád nějaký mod a jste hráčem Army 3, stačí nám napsat do komentářové sekce, my si mod najdeme a stáhneme a otestujeme. Takže jo, mějte se. Viděli jste video od kanálu Dámehru.cz? Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru, můžete taktéž napsat komentář, či dostavit se na náš Discord. Jsme rádi za každou podporu.